Takže ahoj, zdraví vás Retard s mým kámošem Manskotem. Čau, čau, zdraví vás Manskot. My jsme se prostě dneska domluvili po škole, že uděláme na tohle let's play dneska, ale třeba zítra uděláme gameplay, protože dneska fakt to hraní tam bude minimum. Jsme se prostě rozhodli, že dneska to trošku popíšem tu hru. Takže, jak hrát Battlefield Heroes? Musíte si teda ze začátku založit účet na battlefieldheroes.com a za ten účet můžete mít 4 postavičky. To si můžete zvolit, jakou chcete, buď Gunner, Soldier nebo Sniper. Já mám nejradši Soldiery, Manskot má nejradši Gunnery a Snipery, takže vám to pak něco k tomu řekne. Teď je tady k tomu, tady to se vám objeví, když dáte Play Now, jakoby na té stránce. A tady jste Home, takže doma, že jo, to asi umíte každý. FK tady dole, to jsou prostě peníze, opravdický, když tam pošlete SMS-ku, ale to já nedělám, to je zbytečný. A pak jsou tady vlastně zvaní abilities, což jsou vlastně peníze ze hry. Pak tady máme Change Hero, to je vlastně, to je ta, když to dáte yes tady, a se vám to logne. A vidíte, já tady mám ty všechny ty své postavičky. Kliknete na ní dvakrát a jedete. Takže máme tady abilities, výborně. My stuff, to je vlastně moje postavička. Máte weapons, to jsou moje zbraně, to si dáte do toho, že jo, tady máte abilities, emotes, widgets a tak dále a tak dále. Store, tak to je, tam si můžete kupovat hadry, vidíte čepice, čelenky a teda. Tady weapons, zbraně, že jo, pistole, samopaly, brokovnice, granáty, granátomety. Emotines, no to jsou takový kravinky, to je fakt jako docela sranda. A widgets, to jsou třeba XPčka, že se vám zdvojnásobí, strojnásobí a tada. A to si fakt musí kupovat, to je zbytečný, to je fakt zbytečný. Friends, tak tam mám, teď tady bude Manskot, by měl skočit, ano. Zrovna hraje, tak se tam připojíme. Missions, to si dáte, missions, že jo, dáte si tam, jakou chcete misi a pokusíte ji splnit. A teď teda trošku na to hraní. Jenom fakt maličko dneska, doufám, že se to nebude sekat tím frapsem, doufám, že fakt ne, ale tak když tak to tam dáme. No a dneska fakt nejde o tu hru, dneska jde jenom o vlastně seznámení s touto hrou. Tak jestli nám k tomu teda něco řekneš ty, Manskote, třeba o tom Sniperovi, nebo jestli jak chceš. No, tak já jdu popsat ty postavy. Jo. Takže nejdříve vám řeknu moji nejoblíbenější postavu, což je Gunner. Tak teď vám řeknu svoje pro a protiklady. Takže pro má hodně nábojů v zásobníku, pak má hodně životů, má dobrý abilities a docela dobré zbraně. Proti má je velmi pomalý, nemá tak účinné zbraně, když teda nejsou nějaké lepší nebo zakoupené za ty speciální bodíky. Ale ta rychlost se dá dohnat rychlonožkama, což jsou abilities. No a pak k Sniperovi. Sniper je velmi rychlý, umí se zneviditelnit, je dobrý na blízkost pouze s nožem nebo s malou pistolkou, což se dá koupit. A na dálku je dobrý, protože má sniperku, ale nevýhoda toho je, že má hodně málo životů. A teď vám kamarád řekne něco k Soldierovi. Takže Soldier, já jenom chci, promiňte, že to fakt dobře šlape, docela se divím s tím frapsem, fakt docela v pohodě. Takže Soldier, je to středně rychlej maník, střílí samopalama, granáty hází, miny hází, všechno hází. A vlastně není na něm nic jako zvláštního, je to prostě klasický, když si znáte stříleček, prostě takovej ten maník, co všechny zabije, takový ten fakt bomber. Není to žádný camper vůbec, to v žádném případě. Máme druhý kill. A tebe to vykoplo, to se na nic dá, se zase přihlásí. A každý máte lékárničku, kterou si můžete dobít, ale nebo to má vlastně jenom takovou schopnost dobíjet jakoby medika, to má právě jenom tady ten Soldier, za kterého mám fakt rád hraju. A ještě teda nepodotknul si, nebo ty si říkal Gunnera, viď? Tak to nic, to se omlouvám. A
4. kill, docela dobrý, nám to jde zatím. A já si myslím, že by to k tomu stačilo, zatím k tomu Soldiorovi ještě nám řekni něco o sniperovi. Jestli můžeš. To už jsem říkal. Sorry, tak o Gunnerovi, promiň. To už jsem taky říkal. To už se taky říkal, no tak jsem úplně blbej. Tak to je trošku fail, nevadí. Tak to mám, to se omlouvám. No, takže já si myslím, že fakt z dnešního videa to zatím stačí. Už všechno říkal, ale tak teda já si myslím, že nepodotknu teda u toho Gunnera, že si myslím, že tam nemá to dobíjení toho zdraví. Že tam to nejde, že tam si musí dát jenom tu náplast a to je docela nedlouho. Ale nic, myslím si, že tato hra je fakt dobrá, není nějak náročná graficky. Hrají hodně lidí, hodně milionů, fakt nevím, je to onlineovka parádní, bez krve. Když tak dole pod videem uvidíte naše jména ve hře, si nás buď přijdete na Skype, taky můžeme to hrát po Skypeu spolu. A já si myslím, že dnešní video to stačilo. Ano, 4:1. A mějte se pěkně, zdraví vás Retard a Manskot. Čau, čau.